Ďakujem, že si prišiel. Ale? Ty vieš, o čo by som ťa chcel poprosiť. Dobrý deň. Dovidenia. Aby som sa na svadbe nehádal s tvojou matkou. Zvládnete to? Zastavte, vystupujú. Videla ste už niekde člun? Naučím sa to. Proč se mám vdávat, když se budu za chvíli zase rozvádět jako všichni? Protože jsi našla toho pravého. Když teď odjedeš, tak svatba nebude. Ale kožuch jsi si nechala. Říkal, že ten Norek za to nemůže. Jakože za čo? Asi za ten náš rozvod, já nevím. Aha. Tak mal na sebe Santa Clausa. Ho, ho, ho. Bohužel ano. Já nechcem být sebecká. Marcela prežíva teraz ťažké obdobie. Po tom rozvode si nevie nájsť nikoho. To zavolá čo? Ty si to počul? Jo, to bola italština. Je tam moje máma na Skypeu. Ja sa na to nemusím pozerať. Nemusíš sa viešať okolo krku prvnímu, ktorý ho potkáš. Kto chce ženu s deckom, keď sú všade naokolo krásne baby, slobodné? Nikto! Čekání na lásku je třeba si zkrátit sexem, ne? Ne. Doufám, že až se vdáš, nezačneš být nudná jako já. Tatínek uletěl. Jasně, vždyť on si lítává každý den. Ale na Rogalu. Bez vysílačky. Kam? Thank you.